Kino Aero uvádí Věřte, nevěřte. Pořadem provází Vojtěch Žák. Žijeme ve světě, kde existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze. A kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Dnešní svět je propojen technologiemi. Co je ale silnější? Rodinná pouta nebo virtuální přátelé? Facebook je rozsáhlý společenský webový systém, sloužící hlavně k tvorbě sociálních sítí, komunikaci mezi uživateli, sdílení multimediálních dat, udržování vztahů a zábavě. Se svými 1,5 miliardy aktivních uživatelů je jednou z největších společenských sítí na světě. Ahoj Alice, co děláš? Připravuju se na zítřejší konkurs, a co ty? Právě na sobě makám, mám nový činky. To je super, a kolik zvedáš? Zatím 15 kilo. Nechceš jít v pátek ven? Mně se nechce. Musím se připravit na modeling. Uživatel Franz byl odmítnut. Zklamaný chlapec se rozhodl pro pomstu. Zničit uživateli Alice její osobní profil na Facebooku. Promiňte, pane, můžu vám to uklidit? Majitel jedné z největších sociálních sítí, Marek Cukrhora, nám hlásí narušení sítě ze skryté IP adresy. Našim expertům se podařilo lokalizovat tuto skrytou adresu. Posíláme vám do mobilu její souřadice a informace k případu. Vaším úkolem je zneškodnit potenciální hrozbu úniku osobních informací. Jste naší jedinou nadějí. Hodně štěstí, agentku. Myslíte si, že tento příběh byl pravdivý? Nebo pouhou fikcí?